Franto, my jsme se spolu bavili po derby v Ústí, teď děláme spolu rozhovor znovu, bude to veselější hodnocení. Jaký to byl zápas? Je to hodně veselější, vyhráli jsme doma derby, jsem strašně šťastný, rád. Ještě na co se ptal? Jaký to bylo? Jaký to bylo? Hrozně těžký, namáhavý, silový, těžký. Takže takové opravdu klasické derby? Fakt takový klasický derby, no, doma, ale jsem rád fakt, že jsme to zvládli a před divákama bomba. Co ta atmosféra? Za mě možná nejlepší v sezóně, jak jsi to vnímal ty na ledě? Tak atmosféra byla strhující, že jo, oni měli tady taky kotel, my jsme měli ještě lepší kotel, řvalo to jedna strana na druhou a skvělý, skvělý zážitek. Pojďme k samotnému zápasu, ty jakoby si našel v posledních zápasech střeleckou mušku, bavili jsme se o tom už o přestávce, z hlediště to vypadalo jako snadný gol, ten úvodní, bylo to taky na ledě? Tak ono to tam bylo takový kestrbatý a vyšlo to jen tak, no on tam dával, kdyby tam dal dřív hokejku, tak mě má, dal jsem tam, já jsem to dal dřív, no. Podíval jsi se i na druhém gólu, bylo to svým způsobem secvičené, že budeš nastřelovat takhle před branku, nebo to byla, nechci říct improvizace, ale prostě bylo to dílo okamžiku? Ale řekl jsi to přesně, dílo okamžiku, my jsme jako občas chcem to křížem nebo na bránu, se Semišem jsme si to párkrát vyměnili, já jsem to tam potom vystřelil a Standa to tečoval. Co probíhalo ve druhé přestávce? Protože vy jste v poslední minutě druhé třetiny inkasovali, tak jaká byla přestávka? Chtěli jsme hrát furt to samý, být trpěliví a věřili jsme, že to přijde a ono to přišlo hned na začátku třetiny a pak jsme si to pohlídali, si myslím. Bylo právě rychlé vyrovnání po nástupu do třetí třetiny klíčem k zápasu s Ústím? Já si myslím, že nás to ještě víc nakoplo. A asi to bylo klíčový, no. Pak padl ještě další druhý gól rychle a vyhráli jsme. Čím to, že ve třetích třetinách v posledních zápasech buď překlápíte výsledek na svou stranu a nebo jako v táboře si zajistíte minimálně bod? Já nevím. nevím, co na to říct. Jestli soupeř už nemůže, potom jestli máme my lepší fyzičku nebo chceme víc a dopadne to pro nás nejlíp. Byl to poslední domácí zápas roku 2022, blíží se Vánoce, pojďme to trošku odlehčit, už máš nakoupené dárky? Jo, už to mám všechno nakoupené, stihl jsem to. Jak vypadají Vánoce u Málů, jsou tradiční české nebo trošku jiné? Řízek, salát, pivo, normálka. Takže bez kapra? Já nemůžu, já nejím kapra, takže já řízek, já jsem řízek.